Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa a zdraví vás hráč Vojtěho, mě můžete znát z GTA San Andreas, nahrávali jsme s mým kamarádem Filipem a dneska, jak jsem vám sliboval, tak se podíváme na hru Outlast a já už mám teda něco odehranýho, takže se asi kouknem na tu misi, co teď dělám. No a příště bychom asi začali od znova, sice to je takový divný, ale já to potřebuji dohrát, takže to se omlouvám. Doufám, když tak do komentářů mi napište, jestli nemám snížit gamu, abyste neviděli blbě, nebo tak. Jinak ke hře Outlastu jsem vám v jedné misi říkal, že je to strašidelná hra, odehrála se to v bláznici a jsou tam prostě psychopati, honí vás a první věc je, že můžete jenom utíkat a schovávat se, nemůžete zabíjet nic. Máte kameru, s tou nahráváte, co se všechno děje. Potom u té kamery máte ruční vidění, takže můžete koukat ve tmě, to je dost dobrý. No a to je asi všechno ke hře Outlast, takže se asi do toho pustíme. Dáme continue. To načítá. Tak, a je to tady. Že jsme tady. A jdeme natáčet. Takže, co to potřebuje? Do laundry. Oh, sakra. To jsem se nevšiml. Jo, upozorňuji, kdo chce hrát. Je tam hodně krve. Je ten, kdo nesnáší krev. To má hodně blbý. Si to nahrajeme. I vidíte, že si můžete dávat tu kamerku. Tak. Pardon, já se na chvilku schovám. Že sem přijde. Takže, můžete vidět, že tady mám baterky vpravo nahoře. Kolik to ubíhá. Ubíhá to, i když to mám vyplý tu kameru, teda i když mám vyplý noční vidění. Jinak můžete kolečkem přibližovat, tam máte rec, jako jak dlouho nahráváme. Počkat. Pardon, jsem vyděsil, a to jsem byl já. No dobrý. Vlevo v dolním rohu máte HD, auto, F2. Počkat. Dobrý. F2, 4, to je nevím, co je, to je jedno. Důležitý. Takže jsou tu strašidelné zvuky, to je dost blbý, protože snáším strašidelné zvuky. Tak se do toho asi pustíme, takže první se musíme najít tuhletu takovou baterku, jako aby se otevřel tohle, mohl se nemusí vzít klíč a otevřít si. Jdem na to. Vidíte, že dobrá grafika. Mám dobře našlápnutý počítač. Bez toho byste hru ani nespustili. Jinak prostředí je úplně strašný, teda. Dost na prd. Dobrý. Koho tu nevidím. Oh, sakra. Tak ten už se asi nezaběhá. Drive, to má jos. Dobrý, vidíte svíčky. Dobrý, tak na to. Už zkrvené. Takže, můžete si to schovávat pod postel takhle. Oni vás pak nenajdou, teda jak by. Baterky si vyměňujete jerkem a nechte je vybít úplně až nejvíc. Když to pípá, je to
kroze srání, kroze drání nervů, ale to nevadí. Fajn. Jinak. Takže úplně... Víte, že už to začne dýkat, tak to vidíte. Tak jdeme. Zvuky to vůbec nejsou dobrý. Já jsem teda... Oh, to prdala. Kurva. Pardon. Já jsem teda vůbec nejde. Jasně, ještě tam jsou to baterky, ty vole. Tak ty vole. Ježmarja. Ten už asi si nenajde holku. Ježmarja, co to je? Ježmarja, tak to půjde toho fakt dělat nemusím, že? Jdeme dál. Tak to je fakt zajímavé. Ježmarja. Kur, kur, nej, do prčis. Do prdela. Co to je? Co to je, ty vole? To teď nevím, jestli mě vidí nebo ne. A to není vůbec dobrý doba. Sakra. Dobrdele, to se vůbec nevidí. Ty vole. Ten se už asi nepohodlí. Vidíš, ne? Aha, on mě asi nevidí nebo neslyší, ale nevím. Hej, cože? Dobrý dala. On jde po mně. On jde po mně, ty vole. Dobrý. Pardon, ale budu zdrhat. Cože? On mě nevidí. Tak asi už po mně nejde. No tak první máme první jako takovou tu ale a taky do konce dvě se bude hodit. No víte co? Aha. Do prdela. Oh, sakra, sakra. Tak jo, tak tak dneska už to asi stopneme. Vidíte, že ta hra je fakt docela strašidelná, to ještě se nevidělo všechno. Takže dneska bych to asi už ukončil a uvidíme se příště u další části Outlastu. A to je dneska zatím všechno. Uvidíme se příště. Ahoj.